V Loučce na Zlínsku roste nová kaple podle návrhu architekta Josefa Pleskota. Místní chtějí jejím prostřednictvím poděkovat za to, že na sklonku druhé světové války jejich obec unikla vypálení. Na stavbu se skládají dárci, zatím se vybralo skoro 20 milionů korun. Psala se neděle 22. dubna 1945. Když se starosta vracel od faráře Růčky z újezdu, postupovalo již komando podle podobného scénáře jako v Ploštině. Vypálení se lidem v Loučce na konci druhé světové války oproti nedaleké Ploštině podařilo zvrátit a po téměř 80 letech za to chtějí poděkovat prostřednictvím kaple. Už na první pohled upoutá její pravidelnost, která svými červenými cihlami navazuje na baťovskou architekturu. To, že je poskládaná z těch násobků těch 30 cm, zase něco znamená. Jak na délku, tak na šířku, tak na výšku. Cesta k její aktuální podobě trvala víc než 10 let. Z začátku jsme to měli velmi těžké, protože pan architekt do Loučky relativně často jezdil a hledal nejlepší formu, nejlepší podobu této kaple. Její součástí bude také zvonohra se 40 zvony na kovové konstrukci. Kaple by měla být otevřená 24 hodin denně. Pro osobní modlitbu, takové stišení, ta možnost prostě přijít do té kaple, pomodlit se nebo jenom pobít prostě v tichu a v klidu. Loučka spadá do újezdské farnosti a je v ní jedinou obcí bez vlastního svatostánku. V Loučce zatím žádná kaple není, kromě kaple v domově seniorů. Má takovou tu vertikálu, která spojuje vlastně jakoby to nebe s tou zemí a takové poděkování, které vlastně tady z Loučky neustále plyne. Kapli teď čeká střecha a následné osazení zvonohry. Kompletně by měla být hotová v první polovině příštího roku. Vendula Machu, Česká televize, Loučka.